Vážení přátelé, opět vás zdravím od Volkswagena a krabic, to je z těch T4, už jste ode mě viděli asi mraky, ale si myslím, že tady stojí za povšimnutí, tak vám ji ukážu. Takže uděláme tady to video. Každopádně tady zase na začátek, abyste měli na mě kontakt. Jmenuji se David, vozím auta na zakázku, podotýkám, pouze na zakázku. Telefon na mě 777-02-8881. Autoauta.cz. Najdete tady to video na YouTube, nabídky najdete třeba na Facebooku, tady pod tady s tou adresou taky a tak dále a tak dále. Takže kdo chce najde, si myslím, že najde tady na mě nějaké recenze. Lidi to aspoň říkají, že někde jsou. A tam se všude můžete dozvědět víc, ale já vám teďka chci ukázat tadyhle z toho krasavce. Takže jak už jsem zmínil, je to T4, je to rok 2000, motor je to 2,5 TDI 75 kW, ale to nejzajímavější, nebo to proč tady z toho auto ukazuju, je to karavela, obyčejná karavela, žádný zázrak vevnitř, tak je to, že to má 4x4, je to karavela synchro. Takže po venku to auto vypadá dobře, samozřejmě nějaký šram tam je, co je to důležitý, není to schnilý, prorezlý nebo něco takového. Můžu vám tadyhle ukázat, je to nastříkaný spodek, je to udělaný, je to už, tohle auto už je vyvářený, to poznáme třeba tadyhle toho spoje, že tady od toho místa, kde mám prst, nevím, ono to možná na videu nebude moc vidět, tak je trošku jiný způsob zadělání té spáry. Takže spodek už byl dělaný, ale vypadá to pěkně. My jsme teďka ještě stříkali, jsme obnovovali nástřik provozku. Každopádně, když to takhle zaměřím sem, nevím, jestli tam něco z toho bude vidět, tak bude vidět, teoreticky by mohl být vidět diferák, zatím kardan a tak dále. Tadyhle prolezeme tohleto. Jinak křídla, ty se taky moc nevidějí, ty jsou tak jako, nechci říct výjimečný, ale bývají míň. Vlastně si multivany to mají spíš vyklápěcí nahoru. A takhle už potom sedačky dál a dál, to spolu prolezeme. Tady nevím, z jakého důvodu mě dali tadyhle to jako rezervo, nevím, co jsem nepochopil. Tadyhle ještě uděláme takhle záběr, jen tam je možná vidět kardan. Výfuk tam je trochu ve spojích odezlej, ale není to úplná katastrofa. Tadyhle takhle sedačky, vepředu trojlavice, s jednou sklopnou a vzadu takhle samostatný kapitánský křesla s opěrkama. To jak to je starý auto, tak je to docela pěkný, docela zachovalý. Není to nikde porvaný, že by ty sedačky byly zničený nebo tak. Samozřejmě tadyhle třeba záběr na madlo. Tam je z něj servaná na hraně ta vrstva, taková ta pogumovaná nebo poplastovaná. Ale to už je daný trochu tím, že prostě to auto je používaný. A já ty auto nerenovuji, já to takhle dovezu. Maximálně se udělá nějaký servis, který zákazník chce. Takže co se týče, já nevím, kosmetiky, takže tadyhle najdeme třeba sloupaný lak od kamínku asi na předku. Jo, spoustu kosmetických drobných věcí to má, ale není tam nic zásadního, nic obrovského. Ukážu třeba, že to třeba není lakovaný teďka čerstvě. Tadyhle třeba na víčku, to je teda jakoby celkově pěkný. Je tady bordel samozřejmě usazený. A tadyhle začíná malinkatý flíček rzit. Když byste lakovali teďka, tak to bude zalakovaný čistý. Jinak třeba tady, co se týče práh, jo, tadyhle třeba se loupe sedačka spodek. Co se týče práh, tak je vidět, že je dělaný, už tam na tom chybí ta folie, ale je to pěkný čistý. Je to dobře udělaný a není tam nikde žádný problém. No a co se týče techniky a toho dalšího, tak to nejdůležitější tady u těch aut
Je tady dle, já to nastartu, aby jsem se ohřál, ono venku je docela teda pěkná kosa, bude nám tady svítit hladový oko, aby se mě už rozsvítilo. Tak, tady vidíte slíbený hladový oko. No je to máme, to tady přiblížím, 254 tisíc, nějaký drobný. Je to taková základní výbava, nemá tempomat, okýnka samozřejmě v elektrice, zrcátka v elektrice, to snad mají všechny. V Německu to tam zkoušeli asi kódovat rádio, tak tady je SAVE 2 napsaný, to znamená odpojit baterku, myslím, že na 4 hodiny, nevím, nebo tak nějak to je. A pak tam skočí za skot 1, který samozřejmě tady je na tom na štítku, tady je klimatronik. A co je nejdůležitější, tak to je tadyhle to. To je právě ta uzávěra, vidíte, rozsvítila se. Takhle ji zas vypnem. Takže tohle to auto je tak nějak trošku offroad. Jinak samozřejmě, jak je to používaný starší auto, jak vidíte, ošoupaná řadička a volant je taky lehce ošoupaný, to takhle přiblížím, ale není to zas nic katastrofického, každopádně není nový. Je opravdu starý ošoupaný volant, ale pořád v dobrým stavu. V některých místech, kde se to tak nějak nedrží, tak tam je vidět ještě ten vrchní lak černý, takže není to úplně zadržený. Každopádně tady to auto, tak jak děláme všechny auta, tak je to už na značkách posazený, takže tady jsou značky, jsou k tomu český doklady samozřejmě. Je k tomu servisní kniha, tadyhle veškeré doklady z technických a tak dále. Tady, jak jsem slíbil, tak je třeba ten radiokód, který mám záměrně schovaný, abyste to neviděli. To u většiny aut novějších nebejvá. A jinak tadyhle vám třeba ukážu, mám tady na vrchu svinkem nájezd, který mělo to auto při technický 9. měsíc 2019. Jo. Takže to auto spíš nejezdilo, než jezdilo, protože od té doby najelo úplný kulový, možná někde i stálo chvíli na prodej. Takže, co se týče tady z toho krasavce, tak máme ho už připraveného, de facto, nechci říct na prodej, ale na předání, protože už je prodaný. A po obědě jedu k vlaku vyzvednu zákazníka, protože jedna z věcí, který pro vás jako pro zákazníka jsme schopný poskytnout. Pardon, tak je i to, že vás vyzvedneme třeba na vlaku. Takže pro pána chvíli pojedu a jedeme společně zpátky, nebo respektive on mě odveze zpátky tadyhle pro auto. No takže tím letím se asi tak nějak můžu loučit. Ještě, že to svítí teda opravdu. Tím letím se asi s váma rozloučím, stavit s tím krasavcem. Popřeju vám krásný podzimní dny. Snudlý u nosu, ale vysmátý. To je důležitý. Budu se těšit zas u nějakého dalšího auta. Přemýšlím teďka, který auto je na řadě, o který budu točit. Jsou tam dvě Suzuki SX4, Volvo, je tam XC70, další T4, ta čeká tamhle. Tu tam možná vidíte. Teďka z hlavy nevím. Jo, a teďka pro Pathfinder jedu na technickou, takže asi tolik. Takže vážení přátelé, tohle to už je opravdu všechno dneska. Přeju vám ještě jednou krásný podzimní dny a budu se těšit zase někdy na viděnou, naslyšenou. David, autouto.cz 777 02 8881. Ahoj.